Čus, tak jsme tady s novým videem. Dneska to bude zase na endurku a pojezdíme nějaký trochu u nás lom, anebo dáme ještě potom město, protože je mokro a moc se to tady nedá jezdit. Tak jdem na to. No tak teďka tady zkusíme tenhle step down na tomhle kole a jdem na to. Ono to je trochu mokrý, tak schválně jak to půjde. Skákal jsem to zatím jenom na tom na dirťáku. Teď zkusím jenom tamhle tu bouli do manuálu, tak schválně si to půjde. Tak teďka si tady dáme malou sérku, bude tam balans, potom nějaký endo a manuálek ze schodu. Tak jdem na to. Tak teď tady jsou takový dvojitý schody, tak to nejdřív zkusím set a potom možná, neříkám určitě, ale možná dropnu. Jdem na to. Jo. No tak teď to dáme asi to půjde, tak doufám, že mi vydrží zadní kola a jdem na to. Tak teď tady máme takový ohniště, takovou zíčku, tak zkusím vyskočit tady na tu zíčku a tady se skočit dolů. Tak jdem na to. Tak teďka si sjedu tady jenom kopec, někde sem tam skočím a jenom to bude taková rychlovka, tak jdem na to. Takže teď jsme u autobusáku a dáme manuál. A na těch schodech, jak je ten cest pro ty kočárky, tak potom dám stopíčko. Jdem na to. Tak teďka bych tady dal, zkusím ten crank flip, ale ve skoku, což jsem ještě nikdy nedělal, jenom v bunny hopu, tak schválně jak to půjde. Jdem na to. Teď tady zkusím trošku něco jako streetovýho a dal bych endo do fejky, potom bych se otočil, 108 de endo a potom bych dal crank flip. Tak schválně, jestli to dám, jdem na to. Tak
teď tady máme starse docela dlouhej, tak ho zkusíme schrstat. Jdem na to. No tak tady je teďka setup dvou schodů, tak to zkusíme to gapnout a schválně si nepůjdu přes řídítka, jdeme na to. Tohle, to je konec videa, doufám, že se vám video líbilo. Lajkujte, komentujte, sdílejte, můžete napsat i komentář o tom, co máme natočit dál a já jdu domů. Don't stop, don't stop.